motor. Vypoje trpí, tam se nám žvíká. Ten zapíká na to úplně zadní nápravě. To auto má malou šanci, že by se převrátilo, protože má velkou základnu. Ale určitá malá šanci je. Tato posádka je vrcholí Inemanovi, jezdí se sedí již stejnou Tatru. Oni dokonce někdy v minulosti, když které roky zpátky, jsou to ty výkladství Evropy a dosáhli velice kladní výsledky. Se svým vozem je oproti novější vozům Maškyra NHL a Mercedes-Benz. Se svou Tatrou, která dneska už bude téměř patřit do kategorie Prahu, tak je tam pojezdili a dosáhli velice kladní výsledky. Máme tady jedno služební hlášení pro posádku vozu 344, tady Pavel Zeman, Lubomír a... Nakonec se tady chlapci zvládají tady ještě jednou posádku vozu 344, Pavel Zeman, aby si přeparkovala svůj vůz. Děkujeme, ještě jednou 344, Pavel Zeman, aby si přeparkoval svůj liasku. Děkujeme. Ale jsme to docela dobře, já jsem slyšel to a, ale z mého pohledu to nebylo úplně takové, že jakože živé, teď musíme dávat pozor na jednu důležitou věc a to mlíko u toho zadního prostě vozidla. Tam je to opravdu důležitá a složitá věc, protože to auto je zarejto před tím nárazníku dosahu, oni kluci, aby si je vytočili po čísi dopředu, dozadu, právě ten zadek bude taky asi výdat. Podle pravidel je zakázáno kamera, nebo pak se řídí podle výrazu vaší fáze, nebo toho, co jim ukazujete. Samozřejmě podle pravidel ukazovat nesmíte. Když jim ukážete, tak se stavujete nebezpečí, že tu vaši oblíbenou posádku pořadatel vypíská, odloučí a razí z toho 30 trestních bodů. Jim se to zatím daří náramně, protože ačkoliv ten vůz je dlouhý, široký a možná i bezprozraký, má tam taky naviják nad tou třetí nápravou, takže zatím se to daří náramně, komisařka sleduje obrys vozidla. Ono ne, že byste přesáhli, nebo se dotkli toho mlínka, nesmíte přesáhnout ani obrysem vozidla. Když to auto má odklopené zrcátko, zhoupne se, přesáhne obrysem vozidla s tínem toho vozidla na mlínko, je to autotopická kvalifikace. Jsme trošku jiní než na Evropě, na Evropě pískej auta teprve tehdy, když to auto v pásku protrhne, prověste pásky, může být třeba 70, 80, 90 cm. 534, Tatra 815, 8x8. Nikde se nezvrhli, nikde jim nerozválcovali, mlíko neprotrli. Nádherný výkon, pěkná práce a spolupráce spojuje se šoféra, takže stojí to za vás, za váš potles, stojí to za vaše ocenění. Ráno kolem desáté jsem přišel na sedmičku, už jsem jí tam nešel, kromě moderátorské pauzy a kromě občerstvení na ořek, kde se točí nějaké prasátko a bylo na zelení a pěkné občerstvení kuličko. Bude nám hrát také Richard, taková reklama, taková světující, který váží 5 až 6 tun a nedokáže udělat to válcování terénu jako přes 14 15 tunové stroje kategorii ESCO. Teď už kouknu z té strany tady z toho svalu dolů. Vidím, že sedmička už není zdaleka.